Je ta sklenice poloplná nebo poloprázdná? Není snad povolanějšího člověka, který by mohl dát odpověď na tuto otázku, než je Václav Topinka. Jeho život je spjat s poštou už od dob studií, kdy v roce 1970 začal navštěvovat střední odborné učiliště spojů v Brně a poté vystudoval střední průmyslovou školu spojové a přenosové techniky v Praze. Následně pracoval na poště jako pobočkář, mistr kabelářů, revizní technik či pracovník dokumentace. V současné době působí v Písku a má na starosti údržbu majetku budov. Takže pokud jsou někde nefunkční dveře, poštovní schránka či nesvítí žárovka, je to právě práce pro pana Topinku. Ve volných chvílích se věnuje sběratelství skla českých pivovarů. Má celkem 4500 originálních pivních sklenic. Dalších 1000 kusů je v rezervě a 450 kusů jeho sklenic je na stálé výstavě v Lipanských sklepích v Písku. Součástí sbírky jsou samozřejmě také podtácky, etikety a zátky, zkrátka vše spjaté s pivní kulturou. Václav Topinka je členem sběratelského klubu pivních suvenýrů Písek a parkán klubu Tábor. Byl zvolen do rady sdružení sběratelských klubů a je tedy jedním z lidí, kteří řídí sběratelské aktivity a zároveň přispívá do časopisu Svět piva. Sběratelství se věnuje už 25 let. Díky svým znalostem se již několikrát zúčastnil soutěží z oblasti pivovarnictví a v roce 2010 získal v této soutěži první místo. Kromě toho je držitelem ocenění Zlatý korbel za dlouholetou činnost od Českého sdružení klubů v oblasti historie pivovarnictví. Rovněž v roce 2009 získal certifikát znalce piva. Pokud by měl pan Topinka vypíchnout tři nejzajímavější kousky ze své sbírky, byly by to sklenice Resident, limitovaný půllitr, který byl vyroben pouze v počtu 10 kusů, druhým zástupcem by byl ručně malovaný půllitr měšťanského pivovaru Plzeň a třetím pak třetinka pivovaru Zvíkov, která je zajímavá tím, že logo bylo vytištěno s chybou. Jsou na něm prohozené barvy i strany loga. Také se podílí na organizaci výstav souvisejících s pivní tematikou. V příštím roce se bude podílet na výstavě jihočeského pivovarnictví v Píseckém muzeu. Celá sběratelská aktivita by nebyla možná bez podpory manželky Hanky. Jejich společnou radostí je jejich zahrádka, ze které mají krásný výhled na celý Písek. Jak Václav Topinka říká, není nic krásnějšího, než s pohledem na probouzející se město vdechovat ranní svěží vzduch a snídat spolu s mojí paní na naší zahrádce. I takoví jsou lidé České pošty.